Zatím má Pike 100% lose rate. Dávejte s Pikem damage, nebo budete prohrávat. Nemáte zač. Pro tipy s Petrem. Strašně nutně potřebuju toho krabíka, jak utíká. Hrozně nutně. Jakoby tohle je taky fajn, ale fakt bych chtěl toho krabíka. Třeba kup, on právě nejde koupit, jinak bych si ho koupil. Fakt? Tak moc se mi ten emote líbí. Nekecám. Nejde to koupit! Nebo už zase ne? Nešel předtím, určitě nešel. 9 měsíců, děkuju moc. Moc krát díky, příteli. Pamatujete si Avril? A tohle je ona teď. Furt stejně, ano, přesně tak. Onem potřeba nějakou AP jungle. Akorát já tu Evelyn fakt neumím. Fakt hodně neumím. Ona jako není těžká, ale já nevím, jak ty spely přesně fungujou. Yeah, you press R. That's all you really gotta do. Přísám, že jsem to nechtěl, ale oni mě to nutí dělat. To si pro free jelo. Asi Luden, co? Tady tuhle hru. Jsem tu správně mezi těmi nejvíce sexy muži na planetě. Ano, ano, přesně tak, jsi tady naprosto správně. To je jediný, na čem je tahle komunita postavená. Tak já jdu. S Frostrikem je lepší Leandry, opravdu? Tak jo, tak koupím Leandry. A ženy jako co? Žádný ženy neexistujou! Co pak, Štěpánko? Kde taky pořád nemám manu? Hello there. Cink! To je hovado! Marksman je fakt neskutečný hovado. On nás tam vole nechá. Nechal by nás tam pochcípat všechny, aby si chtěl šopnout, ty vole. O co ti jde, kámo? Zabilo by tě to? Aspoň, že tak. Dík, odpuštěno. Štít, heal, štít, heal! Dobrý, jsem nesmrtelný. To asi nebude stačit, co? Jsem asi odevzdal docela. Jsem si nevšiml, že je takhle našranej. Jsem chtěl pobejtit pod věžičku a on má větší lifesteal než já damage, jo, s tímhle buildem. What the fuck? Co ti tady dělají, ty vole? Tak to tam počul aspoň takhle. 11-1, nepříjemný. A hlavně nám to teďka pointila ta botlinka. Hráčka mít nebudem. To plain věž, nice. Ahoj, ice. Cink. Mňam. Tak tohle bylo od doktora Edkra, kámo, tohle bylo od doktora Edkra. Oh, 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 oh.
Hold on. Too much, too far. Ale si myslím, že moje Karthus R bude přes Jana štít stačit na zabití tady tohohle Neumy, jo. Nepoužil Heralda. Ale ten buff na ty draky nebyl vůbec špatný, teda musím říct. Teda jako myslím tím, že ty draci jsou strašně velcí teďka. To zabije ty draky teďka není taková fun, teda jak předtím. Vado. Tak, vezmu si, vole, úvěr na Voidu. Jak před Vánoci, vole. Hezky konto korent. By the way, věděli jste? Z Petrových zajímavostí bych měl pro vás takovou novinku, že vlastně největším counterpickem na Irelia je Poppy? Taková malá zajímavost. Teda ne tahle, ale není ta Poppy Ventrader, nemyslím si. Myslím si, že se fakt snažila, ale že jí to prostě nejde a to tě tiltnutá, protože ji všichni flamí. Proto nic nepíšu, protože tomu nepomůžu, že? Budu psát, tak to udělám jenom horší. Máš učko, že jo? Já bych řekl, že nemáš. Hezky hraje, ale ta Irelka. Máme to fakt těžký proti ní. Ona to nehraje vůbec zle, no. Ale fightíme... What? Fight? What are you afraid of? Proto nic nepíšu, protože tomu nepomůžu. Bylo 3v4, ty vole, nás je dvakrát tolik. A pak jdete fajti, když je nás tam míní. No tak to je chytrý, ty vole. S takovou AZP si nikdy nevyhrajete, hoši. To vám můžu říct rovnou. Taky, Anna má jednoduchý herní postup. Flashnout dopředu a popřát někomu rakovinu. Je to zajímavá strategie. Proč přiznat chybu, když můžeš vyflamit zbytek týmu? No, já si nemyslím, že to byla úplně její chyba. Myslím, že tady měl ten Zilán fajtit. No nehraje úplně zle, taky Anna, akorát je toxická, že? Ale jinak jako víceméně má pravdu. Máme tým plný poserů z nějakého důvodu. Nevím proč jsou všichni tak strašně připosraní. Nevím, jestli jsem to musel ultit takhle teda, ale... Nechceš ho zastunovat? Já umřu. Ne? Jo? Ne? Počkej, jsem mrtvej jako mrtvej nebo mrtvej jako... Jak se mrtvej? Dobrý. Sorry, to jsou kartu s problémy tohle. Hele, 700 AP, to jde, ne. Na 28 minutu a už to cinká navíc. Káva už je na stole, čekám, až mi cinkne ten Power Spike. A ještě navíc hrajeme na Cloud Soulu. Takže Cloud spasí svět. Zas a znovu, kdy kapitán Cloud zachrání situaci, vyhraje Global Games v League of Legends a nastolí mír a pořádek v československém e-sportu. Vole, ale já nedosáhnu! Víte co, já na vás seru. Cipi! Cipi! Vás jsem dostal koronu od toho debila. Už je tady zas.
A to dám stejně. Akorát jsme asi prohráli, co? Jsme dostali čistý ace. Nežádný incident. To je úplně jedno, co bych tady koukal. Byl velmi špatný teamfight a Kiana to divenula, hnedka chcípnula Zilean a zemřela, nepoužila ani ultimátku v tom fightu. Popy nenašla charge. Zasloužená porážka.